Já bych pozvala ještě paní kronikářku, paní Vébrovou, která se již řadu let stará o zápisy z historie města Roztoky. Paní Vébrová by taky chtěla naší Lípě popřát a já už jsem moc zvědavá, co. Dobrý den všem. Já jenom krátce chtěla bych naší Lípě popřát, aby rostla rovně, byla krásná a sebevědomá jako náš národ.